Zdravím všechny zbloudilé duše. Teď bych vám ukázal bych vám, jak renderovat v Maje nějakou scénu. Takže rovnou si to ukážeme. Tady si nastavíme snímky na 50 třeba. Jsme to narenderovali zase dlouho, i když to je jednoduchá scéna. A nebudeme to dělat zrovna v nejlepší kvalitě. Takže tady máme nějakou scénu, máme nějaké letadlo a my chceme, aby to letadlo vlastně nám po té scéně takhle proletělo. Takže teď nastavíme, aby to pozadí třeba bylo namodralé jako nebe třeba. To je jedno. Takže vytvoříme si tady creature a kameru. Tak. A tady přes panel z perspektiv kamera 1 se do ní přepneme. Tak, teď si nasměrujeme, jak bychom chtěli naši scénu. Tak já nevím, třeba teď ten přelet, tak necháme jenom takhle. Bude nic zajímavého. A v Attribute Editor přes pomocí Ctrl A se dostaneme na Camera Shape 1 a tady v Entry Moment nastavíme barvu, já už mám nachystanou i nějakou, takovou třeba na modralou, trošku víc třeba do modra. Tak, a tímto máme vlastně připravenou tu naši scénu pro rendering a vlastně ještě nemáme, musíme vlastně v podstatě tomu říct, jak to bude teda animovat. Takže my chceme, aby z tohohle místa se nám, takže dáme z tohohle místa, dáme, jsme na začátku videa, když případně to tady přetočíme na začátek, dáme S. Teď se přetočíme zase z těch snímků, to si dám radši pryč, tak na 50. snímek, na ten náš poslední a přesuneme ten náš objekt, kde chceme, aby se přesunul v tom 50. snímku. My chceme, aby šel pryč z té kamery. Tak a zase dáme S. Tím jsme zaznamenali ty pozice toho letadla. Takže teď, když to spustíme tady, tak nám to letadlo normálně krásně přeletí. Tak. Ale my nechceme jenom toto. My chceme to naše video dostat do nějakého tvaru, aby jsme ho potom lehce mohli třeba někde uploadnout na YouTube, nebo si ho normálně pustit. Takže tady dáme rendering setting. A co tady vlastně můžeme všechno najít? Můžeme tu najít v Maya software, tady Maya software, v pomocí hardwareu, renderovat a tak podobně. My chceme pomocí softwaru. Nechceme to dělat zrovna v nejlepší kvalitě, dáme třeba zatím jenom medium, když to nevím, jestli teď něco změnilo. Můžeme si tady nastavit i ray tracingované stíny, když je používáme a tak podobně. Tak, to my nechceme. A teď nás zajímá záložka Common. Takže, když chceme renderovat v IFu, to nám vygeneruje nějaké výsledné snímky, každý snímek nám to vygeneruje do složky a každý snímek má své číslo a pomocí Maje to můžeme spustit jako animaci. Takže my chceme, aby těch snímků bylo víc, takže tady dáme name tady s křížkem. A vlastně tady vidíme ty naše výsledné soubory, jak budou probíhat. Takže bude to od 1 do 10. To my nechceme. My chceme, aby naše snímky, náš konec snímku zůstal na té 50. Tak. A teď tady máme, vidíme 1 a 50. Jenomže je to ještě lepší nastavit, aby to bylo 0, 1, 0, 2, aby byly stejné cifry. Stejný počet cifer. Takže tady můžeme nastavit, aby to bylo stejný počet cifer. Dáme na dvojku a máme 0, 1 a tak dále. A tady si dále nastavíme náš název, třeba render test. Render test. Tak. A následně se dá potom se bude pokračovat. Jenomže to my nechceme. My chceme totiž AVI soubor. Název nám tady zůstane. Vybereme kompresi, můžeme různě vybrat, co máme zrovna napočítané nainstalované, takže já si dám tady xvid mpeg. Toto necháme takhle, protože to bude jenom AVI výsledný. Tady vlastně nezapomenu nastavit, že je zpočáteční a konečný snímek.
A to by mělo být všechno, tady můžeme nastavit si aj rozlišení, ale nám to bohatě teďkom stačí. My to nebudeme nějak řešit. Tak, můžeme dát close. A následně se přepneme tady na rendering. Dáme render. Batch render. A ještě mu můžeme nastavit různé jádra nebo procesory, které může využívat. To by nám to třeba nezatěžoval celý komp, ale my chceme všechny. A dáme batch render and close. Continue. A následně se nám to tady bude renderovat. Tady můžeme zjistit nějaký průběh ve script editoru. Můžeme vidět. Tak. A teď chvilinku počkáme. Mělo by to být rychle, to není žádná složitá scéna, která by trvala nevím jak dlouho. Jo, a různě, a teď to postupně renderuje ty naše scény. Tak, chvilinku počkáme. Nebudu to ani vypínat. Tak. A máme hotovo. Můžeme zavřít a následně ve naší složce, kde máme Maju. Většinou to bývá v dokumentech a potom složka Maja. Já jsem si to přesunul z toho důvodu, že jsem zjistil, že si to nedokáže poradit s českými znaky, takže když třeba prostě máte pojmenovaný počítač podle jména a máte tam nějakou diakritiku, tak už vám to nevezme a bude vám to při renderingu házet chybu. UTF-8, myslím, tam bylo kódování, že je špatně nebo něco takového. Takže na to si dávat bacha. A když to uvidíte, tu chybu, tak aspoň víte, co s tím dělat. Přesunout si to prostě nějak pod jiným názvem, aby to bylo ta cesta a všechno, všechny soubory bez diakritiky české. Tak a teď si najdeme náš video, dáme image a tady máme naše výsledné video. Akorát jsem zjistil, aha, máme to teda na černém pozadí, to se nám nepovedlo, nevadí. Takže si zapamatovat, že při renderingu, tady v nastavení, Majasoft, ne, v Common, tady nezapomenout nastavit tu kameru, kamera 1, kterou to bude používat. Tak. No a to by v podstatě bylo všechno k tomuhle. Takže hurá do renderování.